Zdarek si mě, dámy a pánové, vítám vás u dalšího tréninkového videa. Dneska opět tady s Petě Glutaminem a tentokrát i s naším trenérem, s Ondřejem. No a Ondra mě teďka právě tak nějak kontroloval, kecali jsme se dál, vymysleli jsme vlastně super kompenzačku poslední dny před soutěží, jak to budu mít s jídelníčkem, s tréninkem, s takovýma chujovinama. Opět celkem peklo, opět to bude celkem hladná. Ale o to vám povím třeba někde na livestreamu nebo na něčem. Teďka půjdeme cvičit, dneska jedeme lítka, hamstringy, bicáka, takže celkem pohoda. No a vy se pojďte dívat. Tak, dáme nějak teda super sešení, co budeme vůbec střídat, nebo to bude nějaký. Teď můžeme to střídat. Můžeme to střídat, teď když tam teda nachystej na multi press. Ne, víš, pojď tam, a jo. Pojď tam tu lavečku. A... To skurvil, vole. Dobrý? Jasně, akorát tam můžeme dělat. Jo, no. A je, vysáčná. Jo. Tak to se protáhnu. Tak to půjdeme teda tři. V sedě, na multipresu a na hákenem. A ještě teda s vlastní váhou. To by šlo. Kurva, to jsem chtěl slyšet, slyšeli jste to. Tak to rozejdeme. Ne? To se mi vyhrotáno moc, že mi nevěděl, vole. A je dobrý. To každý vidí, jak se to nevěděl. To každý vidí. Po 10 minutách, tak co je, ještě se protahuje. On byl, kde je Peťa, bo? Peťa si chtěl protáhnout něco jiného. Na hamburgere. Říkali, že to dostává fakt. Jo, dáme to, že... A já spíš než tam pár si dám, ale teda na holky. Tak dám pizzu, ne? A vás je jenom jako malej kousek nebo půlku. Je tak 200 gramů. Kdo chci dělat všichni? Jo, to tady hodně geniální. A ono dobré, jo. No, nechám škodnou stát. To je o to, že Ondra sem přijde, najebe tady váhy, se kterýma normálně nejezdíme, vole. No, válka je horší. Takový poznatek na lítka. Lítka, možná i s břichem, je taková svalová partie, kde úplně jednoduše, čím víc, tím líp. Jo. Můžete prakticky lítka cvičený obden. A styl cvičení lítek by vždycky měl být tak, že tam musíte jet na ten pocit. To znamená, co nejvíc to musí pálit, co nejvíc to musí bolet. A neřešit nějaký jaké 10 opakování možných sérií. Prostě jet, dokud to nehoří. Klasika, jo. Všetci vydali za pravdu, za to. Ale já mám nějaké prostě směje tady, vole, to ne. To nevadí, to nevadí. Ale mě se jich směje, co? Jdeš nebo? Já budu mít. Pozná dobrýho člověka, víš?
Tak, další věc, příklad, cvičení na multipresu a na hákene zapojujete téměř stejně lítka, celou partii lítek, v sedě je zapojujete trošku jinak, takže ideální do tréninku lítek je jak v sedě, tak ve stoje, jo? Zdraví, Benda, Bomba, tady. Jo, přišli, to jsou od tebe, poslány z Prahy. Tady. To není Benda. Díte se. To je bomba. Nevím, co to je, ale... Díká to. Dál od toho, jo. Je to střínce, třínec jedna, nějaký profi company, profi company. Ne, profi kompakty, vole, tady. Ani neotevřeš. Radši ne, kámo. To je dobře, až odejdu. Co když je tam Atrax, vole, nebo... Greg chudák, neví co natáčet ty. Možná, když to třeba stíhneme při třetí, tak bych si mohl zahrát třeba to Gran Turismo, abych dal vlastně, abych to rozbalil, uvidíme. Pokud tady nemáš tomu, ale? Co? Pokud tady nemáš tomu. Jo, ale to musím za tohle zítra poprvé. To se musí uvidět oni, ne? Co? To nemusí uvidět oni, ne? Tak pak to nemůžu streamovat, ale ještě. Víš? Co? Proč ne? To mám zítra poprvé, víš? Prostě dali. Jako udává se na ten... Ale ty zavřeš oči, víš? Jestli to bude jako streamovaný, víš? A to musíme stíhnout do třech, protože od třech mám Assassin's Creed. Radši trénink než nějaký Assassin's Creed. Fakt ale je prdel, že v tom balíčku, jako bez srandy, fakt není, co v tom balíčku je. Já vím, že mi jeden borec měl poslat steelbook Assassin's Creed, jako bez placky. Pak nějaký nakopávače, ale tyhle střínce. A pak bude nějaký Anthrax nebo vole, čo bomba. Ale zase, když si dá někdo takovou práci... Když si dá někdo takovou práci, tak... Možná je to od Martina Dojče, což jen tak mimochodem je tady v Česku jeden z nejlepších kuchařů. Práce bych odřel já. Tak abyste pochopili, tak Ondra mi právě asi před půl hodinou vzal vlastně jídelníček a trénink na poslední dny před soutěží. Mám tam zase 3 dny nuly sacharidu, takže... Takže super. Ale s tím se počítá samozřejmě. Stěžuješ pořád mluvá. Tak já se mluvám. Tak jdeme dál? No, tím čekáme, až to musím. Oh, je. Takže zákop, jo? Takže zákop, jo? Takže zákop, jo? Thank you.
Tak kurý, vole. Ježišmarja, já jsem si napřišel, vole, už to má... Jdu koukal, jak se to jinak můžete si vnout, že třeba oproti tomu, jak to jezdím já, tak Ondra má třeba i na lítka, ale celkově má takovej rychlejší styl. On třeba valí méně sérií, ale valí těžší váhy, prostě bez pas, jo? Trošku jiný styl, ale má to něco do sebe. No tak dáme super senku s tou jednou nohou. To se teď ještě vidět ne, jo? Vypady, ano, vypady, je to nohy dáme na lavisu. Super senku. Tak na muťáku, tak taky se dá. Po těch tlustí lidi, jestli na muťáku. No tak samozřejmě, on ten multipress celkově je pro tlustí lidi, vole, si napomáhá, jako víte co. Budeme s vlastní váhou, nebo? Z vlastní váhou ty vypady, nebo? Normálně. Z vlastní váhou. Z vlastní váhou. Dneska tedy vesměs uvidíte sami super série. Dneska teda Lidka super série, hamstringy super série, protože jsme tři, jo, ale se to dá nějak udělat, potom s Peťou sám půjdu bicáka, takže tam to bude jednodušší, ale já super sérky nemám rád, ale... Serepes. Pod kolenem, máš to dobře, pod kolena mám. Mám to dobře, šéfe, jo? Modro, teď se to malo vám. Máš to dobře, že prostě já se zase nevím, že mám maximální. Co máš? Máš druhou serku. Vědička, bere. Kolik? Já jsem šel na pozornosti 10 až 12, na plno. A nebo ono. Má na rozdíl od mě trošku víc nohy do sebe. A jsem to tak vyhovuje, víš. Ten intenzivní trénink, kde jsou kratěvčky pauzy, je strašná vražda. Nevadí. Čo bolí? Zabar si svoje člověk. Nemůžu, tam můžu na zaměstnanci. Tak ty seš vůbec můj zaměstnanec, ne? Kurva. Dobře, jste nečí dál? Co? Já dál už dál. Kolo jste? Dělá. Co to prostě? Já to musím nechat. Co vidíš toho, že jsi dál? Že jsi dál, vole. Za pocu. Kej green. Že jsi dál. Jo, chlapi, jinak Gran Turismo už je zaplacený. Teď stát už jenom kdy kde. Tak v úterý
úterý třeba určitě bude jít streamovat. Jo. Drzí čert, zaber drzího čerta. Zabij. A nebo zabij. Vidíte, tam je flákač. Tam je flákač. Flákač je flákač. To mi je, to mám na soutěž. Pozor, opatrně s tím. Je křehký materiál. Zaber Ondru, to je zajímavý. Kolik stane Ondro? Nebane. Ty vole, to je dneska rodeo teda. Chlapi, my jsme zapomněli, že při tréninku jsou i pauzy, vole. Ne, to je. Tak. Je to strašně rychle, prostě ta energie realizuje, jo. A když nemáte pauzy, ty vole, já jsem vyřízený, jako fakt. Už mám ty hamstringy, vole, z poloviny, vole, i plus. Co? Já už nemůžu, stěžuju si, vole. Brečím. Nejtěžší tréninky nejsou tréninky s těžkýma váhama, ale nejtěžší tréninky jsou ty, kde je brutální intenzita. Pak každý mi dá za pravdu, to jezdí prostě. Tak to zase není pravda. Koukal jsem teďka na 620 minutový livestream Pavla Korčoka, jak v jednu hodinu v noci byl ty vole nad, tím, nad panenkou Marii a tam vykládal. Je ale fakt dobrý. Zody je ty vole on a Lulu Sila úplně nejlepší. Tak naposled. Jak si všimněte, že když jsem v prdeli, tak já se vůbec nepotím. Voda, pití prostě, nemám to potím. Jebať. Jebať. Drzí čerte, co nám povíš? Co? Jak jsi se rozhodl? Připravíš se teda taky na soutěž v kulturistice? Na mástry, co? Ne fyzika?
Nechceš? Brej se bude jenom být. Si zas dlouho nedostal. Jsem asi sádlo máslo. Nebo sádlo máslo. Máslo je drahé. Tak dáme, pane, to bude pro tohle část videa. Všechno mohli jste vidět kompletně, jak se odjeli lítka, poměrně rychle. Začátek hamstringu, ty v příštím videu už je nějak dojeden. Potom bicák, pozování, pohodka. Mějte se, dejte lajko, dejte odebírat. Opět brzy, na viděnou. Ahoj.